vlastně a ten, kdo to udělal, tak pije. Jo, přesně. Jo, že jo, abych viděla jako... Hele, já tě to nechám si to pročíst. A by ses mohla taky tak leknout jako já. Okej, okay, jo. Můžeš jít dolů normálně. Jo! Ty jsi to screenshotla? Ne. Ne, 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 to můžeš normálně. Se poštelu klidně. Neměla jsi ty vole. Takže my vás zdravíme u nového videa. Dneska jsme se rozhodli, že natočíme Nikdy sem. Já si myslím, že spoustu z vás tenhle typ videí zná a na Instagramu jste mi psali i přímo nějaký dotazy. Já jsem z toho teda docela jako zhrozená, protože některé ty otázky jsou fakt jako... Jako bude to hardcore prostě. Jsou to příšerný. Uvidíte sami, no. Takže teďka to musíme vybrat, Terko. Takže nikdy jsem se nestarala o sestru. Tak ty vlastně sestru nemáš, takže... Mám sestru, starší, ale starší sestru, jako, ale tak mladší, mladší nemám, no. Právě, že tam jako by není možnost, jako by se mnou mohla starat nějak, ne? No, byla nějak. Ne, nestarala jsem se. Ty je taková nejvíc normální, točíš tam. Ty piješ? Já piju, no. To nám to pěkně začíná. Kolik? Polovičku, ne, to ne, tak je to slovec, je to silný. Hele, fakt jen tak. No. Tak, ne. Tak tolik jsem to nevypila za tady celý minulý rok možná. Ne, to ne, tam to jsem se rozdala. Vodu. No, a to trochu ředíme, a jako to něčím ředíme. To. Protože jak při neděli. No, voní to krásně. Máci moravskou slívku. Tam pošli. No. Jako já jsem zvědavá na konec videa, jak budem úplně vysmátý, nebo jako to... Problém, vždycky, aj, teď to ještě jeden. Tak hele, tak si vyber nějakou, budem na střídačku vybírat. Tak jo. Tak já se bojím. Ježišmarja. No, takže... Nelhala. Nikdy jsem nelhala. No, tak já jsem lhala, že jo. A tak jako... Já jsem taky lhala. Ale já jsem lhala jako pro dobro. No. Vždycky to bylo pro dobro, nikdy to nebylo pro zlo. No, tak na naše. Zdraví. Fuj. Tak je kal. Tak právě další. Tak ať trošičku přitvrdí. Ne! Ježišmarja, to zase bude na tělo něco, to je strašný. Nikdy jsem neskusila trávu. No tak jo. Tak jo, tak popě viď. Hele, to docela jedem jako. No je. Už to začínám cítit, jo. No. Ej, to je hrozně moc, mě dej míň. No, no, dobrý. Už to začínám cítit, jo. A to mám zase po jednom, tak jo, kačko. Ani nemusíme nikam do klubu, ty jo. Fuj. Bože. Ježišmarja, mě bude blbě, to zítra bude absolutně nepoužitelné, zítra pondělí. No, pracovní den. Já jsem si právě jasná to jako myslela, to co když mi bude fakt blbě. Fuj. A tak je to čistý alkohol, pokud to budem říct, to bude v pohodě, ale... Jo, teď ty. Teď budu vyvírat já, jo, tak jo. Tak dáme nějaký nesmysl, jo. Tak jo. Tak já jdem tu lahem na stranu. Neskusila si jídlo. No, tak já jo, no. Já jsem to zkusila. No já jsem taky zkusila psí jídlo. Ježišmarja, fuj, už mám třetího. Podle mě každý malý dítě zkusilo psí jídlo. Já jako. Si myslím, no, že to je takový, že prostě člověku to prostě já nedá. Já jsem snad i sejnu načepala, že jako ochutnávala granule. To prostě pedigree, jako... Ne, to jsme nekupovali takový nekvalitní. Možná celá dost jsem ti nalila. No to jako já koukám, ona... Ta, já ji potáhnu určitě domů, ty jo. Ty jo, fakt. Jo, fuj. Já už to nechci. Mně to stačí. To jsme si teda vybrali, teda. Tohle z toho. A fuj. Tak to je hnus. Já musím zpomalit trošku. Hlavně mě vždycky začnou hořet hrozně tváře, když jako piju alkohol. Mám to rozjet veď. No. Ještě, že máme otevřený okno, ty, nebo ne, ty. Jsme to dávali dveře. Uprostřed. Abys neměla flešku uprostřed okna, už jsem měla. Nebo nechceš jí dát dolů? A ty, já se budu to rozlem. Jo. Mám tak ožralý, že nebudem tady. Nikdy jsem nikomu nic neudělala fyzicky.
Zbyla jsi někoho někdy? Jo. Nebo něco takového. Petra. Jo? Jo. No tak počkej, já se musím trošku zamyslet, protože já teď nevím vůbec, já jsem jako určitě jako někomu, já už vím, byla. Ale to bylo nechtíc teda, protože já jsem normálně vzala poleno, kus dřeva prostě, protože jsem chtěla hodit klacek jako lejdyně, jo, prostě poleno. No. A jak jsem se otočila, tak za mnou stála ségra, já jsem ji neviděla a ona dostala tím polenem přímo do hlavy. A jeli do nemocnice na šití, jo, prostě hrozný hřev. Ale jako to bylo fakt omylené, já jsem prostě nevěděla, ale... Tak piješ, i tak, i když to bylo nechtěl. Prostě jsi zneškodnila chudáka prostě klackem. Chudinka, ty měla tam to... fakt stehy, no. Jezusa, ty vole. Hele, ty mě nalývá víc, podle mě. Hele, já to už vypiju, to tam nedělím, no. Tak já to vypiju. Počkej, bych to dala prostě takhle. Foj, už... Tak jo. Na zdraví. Budem tak zdraví. Fuj. Jo. A já to nějak už nedávám. Kolikátej mám já? Ty máš tak... Já mám tak čtvrtej. Nebo čtvrtej, pátý, ne? A ty máš tak šestej, ty máš jeden navíc. Já mám ten jeden, no. Ježišmarja, no tak co teda? No teď je to dobrý. Protože sedíš, nehejbeš se a ono až vstaneš, tak to teprve se to do tebe naleje. Tak jo. Tak teď budu vybírat něco, já taky to vrátím. Jo, co s tím je? Jaj, už jí z toho potáš prsty. Nebudu na to tady bata, ty vole. Je, už to nějak na to nevidím. To už se mi nějak ta hlava. Tak já nevím, tak já vím, že u tohohle pít nebudu, že jo, tak aspoň teda nepijem u každý od té otázky, jo, neměla sex s dvěma kluky najednou, takže nepijem. No, takže můžu zachránit. Tak já teda, když to bude ne, tak můžu říct ještě jednu otázku. Nikdy jsem nepodváděla kluka s jiným klukem. Takže to je taky dobrý, jak si dáme odstávku. Nehrála na jakýkoliv hudební nástroj. Jo, já jsem hrála vlastně. Já ne. Na klavíros, bože, prostě mě dávali na ten klavír. Tak piješ, kačko, piješ, ale já ti naleju míň. Hele, fakt maličko už, ty jo, já už jako docela to cítím, no. Takhle, asi budem muset ubrat, protože já ti dolu tady tu vodu. Já naštěstí díky bohu na žádný hudební. Já jsem svalil pod stůl. Já díky bohu na žádný hudební nástroj nechodila. Takže jsem zachráněna. Tak, máte slečno. Paráda. Pijte zdravá, pitný režim je důležitý. Tak já dám rovnou tu vedle. Ježišmarja, tak to jsem zvědala, co to bude. Nespala, nikdy jsem nespala s holkou. Dobrý. Tak to se v cajku. To máme taky. Pohodě. Nikdy jsem nebyla tak našrot, abych si nic nepamatovala. Tak to je dobrý, to si mě taky vyhne. To by ne? Já budu asi po dnešku, hele. Tak jo. Hele, no, jako jednou. Piš. Jednou a to je takový, tak skončí, že... Tak to je. A říkáš si jenom, ty vole, už nikdy nepiju, už nikdy nebudu pít. Tak to já jsem si říkala vždycky, ale nikdy teda to nebylo tak, že bych si jako nic nepamatovala, že bych byla jako šrot, jo. Hele, no bo já nevím, jestli se to teda jako počítá teďka, no, abych se, že bych se třeba zachránila, ale já mám fakt jako takový výpadky z nějakých toho večera. Tak to já ne, tak to já si všechno pamatuju, z každého večera si absolutně všechno pamatuju, takže já jsem v suchu. Já jsem fakt zažila, jako to bylo hrozný, no. Ale tak tohle to by se taky nemuselo počítat, ne? To je takový, víš co? Je to takový jako taky, že něco tak jsem si pamatovala. Tak hele, promiňte mi to, protože už těch panáků měla dost, jako jo. Nikdy jsem se nezamilovala do kamaráda. Ne. Jo. Já ne. Ty jo? Jo, jo. Tak to mě se naštěstí díky bohu vyhne. Už ho tam máš připravenýho panáka, tak pí, kačko. To já jsem nikdy neměla, pro mě vždycky kamarád je prostě kamarád. No právě z toho kamarádství to pak vykvetlo, že? Tak to já nikdy nemám právě tohleto. Oh. Oh, jak to bylo, ale úplně bez jen to cítila, ježišmarja. Ale jako je to dobrý, tady tak slivovice, no jo. 2020. Nějakou další otázečku tam, jestli tam bude něco jo, a to už můžeš ty mít.
Jo, já to nemám tak ráda, když musím vybírat já tu otázku, protože tam jsou takový jakože docela jako peprný některý, já fakt jako nechci, jo. Nekouřila. Ježiš, tak to je... Ale to je masa. Kdo asi neskusil, že jo, kouření, jakože. Cigaret. Jako nalej, je to fakt úplně pomalu. Měli jsme rychlej start. A bude i rychlej konec, to vidím. Ježiš, já jsem zase nalila víc, počkej. Ne, to už tam nech, jako. Tak oči. Jak máme to vždycky, ty vždycky tak podneš do toho krku. Ti to musí spálit tu trubici. To je anti-covid, tohle. Takže jsme na konci videa, doufám, že vás video bavilo. Připomínám Instagramy pod videem, máte tam odkaz na Terky i můj. Přesně tak. Můžete mi napsat nějaký hezký komentář. Jedině hezký. Klidně i... No. Klidně i nějaký tipy na videa, jaký byste ode mě chtěli. A my si budeme dát nějakou pauzu a vystřízlivě trochu. Dopít to vodou a asi si sedneme a teraz hlavu se pán projít. Takhle, fakt, já jsem strašně dlouho nepila. Já taky ne. Já se úplně bojím, prostě, co to se mnou udělá. No jo, no. Takže říká, že až stanu, tak to se mnou šlehne. Jo. Tak já to jdu zkusit. Ne. Tak co? Ty vole. Cítíš to? Ježiši. Já se ještě posedím. Terko, dneska spolu u tebe. Tak se mějte krásně a uvidíme se u příštího videa. Čau, čau.